tak my pokládáme návrh rozpočtu za přiměřený, pokládáme ho za stabilní, to znamená, nebudou tam žádné příliš veliké výdaje, které nás třeba možná čekají v příštích letech, pokud dojde ke stavbě fotbalového stadionu, takže příští rok pokládáme za stabilní. Objeví se tam možná některé věci z ITA, které budou stát třeba řádově několik milionů. Bude se jednat o tom, zda rozšířit technologické centrum Hradec Králové. V tom případě to odhadujeme asi kolem 150-160 milionů a polovina z toho by byla dotace a polovinu by zaplatilo město. A musím říct, že ten rozpočet se pohybuje v té výdajové stránce asi 1 770 milionů. Příjmová stránka je o něco nižší, není třeba brát si úvěr, budiš, ale co si myslím, že je varující, je nedočerpání vlastně toho rozpočtu stávajícího, kdy to může být v těch investičních akcích až třeba 170 milionů. Čili to jasně ukazuje na to, že projekty, které jsou dávány do rozpočtu, jsou nepřipravené, nereálné a to je potom špatně. Dělá se to pomocí různých změn, anebo když ta příprava nejde tak, jak má, tak se zařadí jiný projekt. Čili je to nekoncepční záležitost a je to velká škoda. Na ten příští rok samozřejmě tam zůstal jeden z těch větších projektů, křižovatka Mileta, kde my budeme jako město spolufinancovat a pak je to oblast kofinancování těch projektů v rámci ITI Hradecko-Pardubické aglomerace, kde opět ty projekty jsou vybrány z několika operačních programů, z nichž hlavní je doprava, životní prostředí a vzdělání a jsou to drobné projekty. A zatím, pokud vím, za celou tu aglomeraci, tak je to z možných 6 miliard, zatím požadavek zhruba na 3,5 miliardy korun. Z čehož teda mám obavu, že reálně jsou to projekty za 1 miliardu korun. Čili je spoustu příležitostí, ale díky bohužel špatnému tlaku, jednání, nepřípravě, nekomunikaci s dalšími partnery se nám nedaří tyto peníze čerpat. Je to historická, řekl bych, záležitost, kdy to město si mohlo jaksi šáhnout na mnohem více peněz a bohužel je asi nedočerpáme. Ale říkám, to jsou mé informace, které nejsou zatím primárně ověření jednáním na zastupitelstvu a konfrontováním s těmi aktéry. Tak ten stávající rámec rozpočtu, který jsme už měli předložený, tak v podstatě vychází z toho aktuálního rozpočtu s tím, že počítáme, že při dobrém hospodaření by mohla být navýšena ještě část z prostředků nevyužitých v letošním roce na straně příjmu. Jinak ten rozpočet samozřejmě počítá s tím, abychom byli schopni realizovat ty prioritní projekty. Je tam alokovaná částka, myslím, 60 milionů na rekonstrukci základní umělecké školy Střezina, která by měla být ve výši asi 160 milionů, ale počítá se teda s realizací ve více letech. Pak určitě se pamatuje na sportovní fotbalový stadion a na dokončení křižovatky Koruna, myslím, že v roce 2016 je tam 51 milionů na tento účel. A rozpočet samozřejmě počítá i s tím, že chceme využít nadcházející období čerpání prostředků z evropských zdrojů. Předpokládáme, že pravděpodobně využijeme i formu úvěru, abychom mohli spolufinancovat ty projekty, které máme nachystány jak v rámci ITI, tak i dalších operačních programů. Takže určitě se bude s tím rozpočtem pracovat a ta zadluženost tam samozřejmě nějaká je, ale předpokládáme, že po realizaci těch projektů podporovaných z evropských zdrojů pak už budeme muset připravovat rozpočty do budoucna takové, abychom zvládali financovat všechny ty projekty z vlastních prostředků a z těch, bez těch dotací. Tak my k rozpočtu jsme každý rok vyzváni, aby jsme podali nějaké připomínky, náš klub je vždycky podal a vždycky ty připomínky byly všechny smeteny ze stolu. Takže letos jsme ani na žádné návrhy nepodávali, protože to je úplně zbytečné při současném vedení města a je to smutné. A pokud se podíváme na rozpočet na příští rok a výhled toho rozpočtu, tak já bych řekl, že se nám to velice nelíbí z jednoho důvodu.
V současné době je poměrně vysoké zadlužení města a ten výhled rozpočtu do budoucna vypadá naprosto hrozivě a bude to vypadat, že město překročí velice brzy zadluženost přes 1 miliardu korun a to už bude nezdravé zadlužení. Tak já si myslím, že návrh rozpočtu je koncipovaný samozřejmě jako vyrovnaný. Zásadní změny v celém našem rozpočtu, který je výš než 2 miliardy korun, to vlastní rozhodování je velmi malé, protože spousta věcí je prostě potřeba udělat, ten závisí na o tom, kdo o tom rozhoduje. Tak ty věci jsou většinou ve výhledu rozpočtu z minulých let. Postupně naplňujeme cíle, které jsme si dali. Začnou nám tam některé větší akce, jako je ZUŠ, Střezina, Základní umělecká škola a další. Jinak si myslím, že ten rozpočet prostě je takový, jaký je, odpovídá potřebám města, odpovídá příjmům. Samozřejmě, kdybychom měli příjmy vyšší, lepší rozpočtové určení daní, dobře dopadlo finanční vyrovnání v březnu, tak se mohou některé akce přidat. Ono se vždycky něco vyvrbí, co bude potřeba přidat, ale nemyslím si, že se nějak zásadně odlišuje od předchozích let. Spíše potřeba se podívat do výhledu rozpočtu, kde se asi neobejdeme bez nějakého úvěru dalšího. Nechcem ale v tom výhledu zásadně překročit úvěrovou hranici 900 milionů korun, která je pro město ještě únosná. Ale čekají nás věci, které se tady dlouho nedělaly. 20 let se odkládala ZUŠka, 20 let se odkládá rekonstrukce Velkého náměstí, 20 let se odkládá stavba fotbalového stadionu. To jsou obrovské výdaje. Samozřejmě bylo by pro nás jednodušší je taky odložit. Ale já myslím, že už to nejde. Co se týká rozpočtu roku 2016, tak jako v minulém roce, tak i letos máme drobnější výhrady, zejména k tomu, že vlastně prostředky na investice poklesly o 600 milionů korun a budou činit 140 milionů. Z toho vlastně 60 milionů připadne na rekonstrukci Základní umělecké školy Střezina, 51 milionů na opravu křižovatky Koruna a jenom 5 milionů na vše sportovní stadion, což není moc. Do rozpočtu jsou teda zapojené i prostředky integrované územní investice ve výši 600 milionů, což je dobře, ale zase jsou s tím spojené prostředky na úvěry asi 400 milionů. Předpokládáme teda ale, že ta zadluženost města nedosáhne kritické úrovně. Co se týká hospodaření města, tak si myslím, že je důležité zdůraznit, že běžné výdaje činí 1,5 miliardy a obsahují příspěvky na činnost a veřejnou službu organizacím zřizovaným městem. A tady je potřeba přehodnotit schopnost města ovlivnit hospodárnost a efektivnost jejich hospodaření. Podle mého názoru by město mělo dosazovat takové osoby do řídících a kontrolních orgánů těchto společností, které mají odpovídající vzdělání anebo odpovídající praxi. A pro zlepšení transparentnosti hospodaření města by nakonec napomohlo i zveřejňovat na webu města, za jakou politickou stranu je kdo nominován a do jaké funkce a kolik za to pobírá. Návrh rozpočtu na rok 2016 je v podstatě stejný jako byl rozpočet roku 2015. Skoro veškeré peníze, které získáme do běžných výdajů a na kapitálové výdaje nebo i na investice, je minimum. Rozpočet a peníze pevně ovládá pan primátor. A velice těžce se s ním diskutuje o tom, jak by se tyto peníze mohly použít nebo které investiční akce by bylo vhodné zařadit. Tady koalice má rozhodující slovo a opozice v podstatě může říkat, co chce a nemá šanci. Takže ani nemá cenu k tomuto rozpočtu nebo ke způsobu vynakládání peněz nějak podrobně vyjadřovat, protože to je věc vládnoucí koalice a nás nenechají vůbec žádným způsobem do tohoto hovořit. Osobně se domnívám, že špatná je celý systém nastavení ITI. To je příští programovací období, tak jak je pro Hradecko-Pardubickou aglomeraci, kde v rámci dotačních titulů se budou dělat i investiční akce, které v podstatě město nepotřebuje, ale bude je dělat jenom proto, že na to jsou dotace. My jsme měli začít
do určité míry šetřit peníze na důležité a velké investiční akce, ať už to je teda rekonstrukce velkého náměstí, stavba fotbalového stadionu, dokončení Benešovy třídy a další věci. Ty bohužel v těch dotačních titulech a programech nejsou a jsem zvědavý, kdy na ně vememe.